Seďte. Vám ten hluk nevadí? Ne, já si umím odpoutat. Vypnout, že neslyším. Totiž slyším, ale spíš mi to tak podmalovává to, co čtu. A co čtete? Platonův Theaitetos. To je řecky? Ano. O Sokratově kritice senzualismu. Většinou se soudí, že Sokrates ve svých námitkách zabsolutňuje rozdíl mezi soudy a smyslovými počitky. Promiňte, vás to asi nezajímá. Poslyšte, Mariško. Řekněte nám něco řecky. Ještě jsem to neslyšel. Tak například en skia garmachu metá. A teď česky? Ve stínu budeme bojovat. To řekli Řekové Peršanům, když jim Peršané vzkázali, že mají tolik šípů, že s nimi při boji zakryjí slunce. To je velice známý výrok a bývá citován jako... Soudru, poručíku! Hele, a něco z prostýho neumíš? Řecky. A co například? Tak třeba... Hovno! Tak nejblíž by tomu bylo pragma faulon. Pragma co? Pragma faulon. Tak hostinskýho už máme, ale stejně z té zábavy asi bude. Pragma faulon. Cože? Pragma faulon. Neříkejte, že nevíte, co to je. Co bych nevěděl? O čem to mluvěj? O hovně. Jak to se mnou mluvíš? Počkej, nech si to vysvětlit. Já nechci nic slyšet. Nemyslete si, že když to máte za pár, že si budete dělat, co budete chtít. Já vám ještě ukážu, co je to služba.